Ahoj, vítám vás u dalšího videa z mojí série o mormonismu, Mormonismus X. A dneska bych chtěl mluvit o tomto muži. Možná si říkáte, proč budu mluvit o tomto starém muži. A pokud si to umíte přečíst, tak je tam napsáno učení prezidentů církve. Ano, toto je oficiální příručka mormonské církve, která se týká jednoho z prezidentů neboli proroků této jutašské mainstreamové církve, jejíž misionáře potkáváme tedy denně v ulicích. Nebo můžeme potkat. U nás jste se jich někde všimli, ale jsou tam a číhají. Joseph Fielding Smith je synem muže, který se také jmenoval Joseph F. Smith. Tento muž, který byl v podstatě synovcem samotného Josepha Smitha, zakladatele mormonismu. Tudle ten týpek, to byla ta konzerva, jak jsme si o něm říkali. Joseph Fielding Smith byl jeho syn. U nás říkáte, není to trošku moc té rodové aristokracie, a máte asi pravdu. Joseph Fielding Smith sloužil jako apoštol 60 let v kuse a pak byl zvolený prezidentem církve, takže tím prorokem. V podstatě dá se to tak říct. Během svého života měl 3 manželky, ale jelikož už to bylo po době v podstatě poligamie, tak je měl postupně, vždycky umřeli. Což je teda smutný, ale vidíte, že v podstatě duchovně on taky praktikoval polygamy. Stejně jako spousta dalších těch prezidentů církve. V čem byl jeho život tak zvláštní? Proč o něm vůbec dneska budu mluvit? Joseph Fielding Smith byl úžasný historik. Když pracoval, nejdřív pracoval pro archiv historický v podstatě v Salt Lake City a potom jako apoštol měl toto na starosti. Tak studoval všechny spisy. Dost často, když najdete nějaké knihy, úryvky, citáty na internetu, tak mnohdy jsou to pasáže z knih Josepha Fieldinga Smitha, který sebral výroky některých mužů. Takže vy si přečtete výrok Josepha Smitha, jak ho sebral ve své sbírce Joseph Fielding Smith, který procházel archivem a hledal, co kde někdo řekl, že Joseph řekl, a on to tam dal, pokud věřil, že to je skutečné. Samozřejmě vás určitě napadá, k čemu ho církev používala. Ano, k tomu, aby vybírala to, co se hodí. A samozřejmě také k tomu, aby vyndala to, co se nehodí. Joseph Fielding Smith během té doby, co byl apoštolem, v podstatě a sloužil jako tenhle ten chráněnec historie, tak našel obrovské množství samozřejmě papíru, předmětů, který byly pro mormonskou církev problematický. Kontroverzní věci, o kterých věděl, že kdyby se veřejnost dozvěděla, tak to akorát způsobí problémy. Většinou to byly věci samozřejmě starý, z doby Josepha Smitha, co Joseph někde udělal, nebo takovýhle různý příběhy. Hodně o polygamii to bylo dost často. Finančně různý výroky nepříjemný o lidech. Svědectví různých lidí. A tohle to všechno Joseph Fielding Smith vždycky vzal a jak byl prostě pokorný a takový poslušný, ten apoštol, tak to strčil do sejfu. Protože v Salt Lake do dnešní doby má prorok a těch 12 apoštolů speciální trezor, ono je tam víc trezorů. A v tom super trezoru jsou ty nejvíc kontroverzní věci, který prostě k tomu má klíč prostě jenom prorok a tam ten, komu to půjčí. Existuje velký safe, do kterého jen tak někoho nepustí, a pak je ten malý safe, který je přenosný na kolečkách. To je zajímavost, aby se tady dal převážet, protože je prostě nedobytný.